Dobře si tyto záběry prohlédněte. V této oblasti se říká Porta Bohemica, neboli Brána Čech. Stále sledujeme proud řeky Labe, který se tudy klikatí kaňonovitým údolím a vytváří nevšední krajinu. Nacházíme se na Ústecku, v jednom z nejmenších celků Ústeckého kraje. Řeka Údolím vstupuje do jednoho geomorfologického celku. Víte, jaký to je? Jsou to za A Krušné hory, za B České středohoří nebo za C Doupovské vrchy. Správně odpověděl ten, kdo zvolil České středohoří, samozřejmě. České středohoří je vůbec jedním z geologicky nejmladších pohoří v Čechách. Jeho nejvyšší horou je Milešovka, která měří 837 metrů. Řeka Labe je dominantou celé této oblasti, která nás po proudu přivádí do největšího města Ústecka, do Ústí nad Labem. Pokud se sem vydáme říční cestou, hned při vstupu nás ze skály uvítá hrad Střekov a Masarykova Zdymadla. Tady se na chvilku zastavíme, protože Zdymadla, tato více než 80 let stará stavba, je chráněnou technickou památkou. Stavět se začala v roce 1923 pro zlepšení plavebních podmínek a také jako ochrana před povodněmi. Jejich systém je celkem jednoduchý. Zdymadla pomáhají lodím překlenout různou výšku hladiny řeky. Celý proces trvá jen několik minut, kdy loď vpluje do komory a napuštěním nebo vypuštěním vody se dostane na potřebnou výšku. Ale pozor, různou výšku hladiny zde nepřekonávají jenom lodě, ale také ryby. Ani na ty lidi nezapomněli a proto je tu také takzvaný rybí přechod, kudy se mohou rybky pohodlně dostat z jedné strany na druhou. Ale jdeme dál. Při pohledu z vrchu je zřejmé, že Ústí nad Labem je město s významným podílem průmyslu a dopravy. Leží na křižovatce důležitých vnitrostátních i mezinárodních tras. Určitě jste už slyšeli o zdejším chemickém průmyslu. Přímo v centru města najdeme podniky chemického a potravinářského průmyslu, které tu fungují dodnes. Průmysl se tu ale rozvíjel už od 19. století. Právě v Ústí nad Labem vznikla řada výrobků, které město proslavili. Vyrábělo se tady za posledních 150 let spoustu výrobků, které proslavili Ústecký kraj vlastně a Ústí nad Labem jako město po celém světě. Asi k nejslavnějším výrobkům, které bohužel už dnes s Ústí nad Labem nejsou příliš spojovány, jsou třeba některé drogistické výrobky. Slavné bylo svého času mýdlo s jelenem.
Pak to byly jedlé tuky a oleje, značka CRS taky existuje až do dnešních dnů, drogistické zboží pod značkou Elida, první spreje, které se vyráběly v Ústecké chemičce, značka Libar je také známa až do dnešních dnů. Znáte některé z těchto výrobků? No vy už asi ne, ale zeptejte se vašich rodičů nebo prarodičů, ti určitě budou vědět. A zajímavostí nejsou jen věci, které mají vztah k tomuto městu, ale také významní lidé, kteří měli k městu vztah. V minulosti to byla spousta zajímavých lidí. Připomněl bych třeba jednoho z nejslavnějších německých básníků, Johanna Wolfganga Goethe. Najdeme tady Richarda Wagnera, slavného skladatele. Bedřich Smetana tady projížděl, Karel Hynek Mácha strávil chvíli na hradě Střekovu. Bylo tady opravdu spousta zajímavých osobností z takové té populární evropské kultury, moderní. Ústí nad Labem pobýval Karel Máj, tvůrce slavného Vinnetu a Old Shatterhanda. Opravdu osobností, které svět zná a které se nějak dotkly Ústí nad Labem, je dlouhá řada. Mezi jinými samozřejmě tady patří i slavné filmové hvězdy. Kameraman Frank Planer pocházel z Ústí nad Labem, dostal 5 zlatých globů ve 30. 40. letech. Patřil k nejslavnějším kameramanům vůbec Hollywoodu. Jeho poslední film byl například i poslední film Marilyn Monroe. Oba dva během natáčení zemřeli. K dalším slavným hvězdám patřila slavná německá herečka, filmová herečka a zpěvačka Marlene Dietrich. Ta má s Ústí nad Labem velice úzký vztah, protože v roce 1923 si vzala za manžela Rudolfa Siebra, který byl občanem města Ústí nad Labem. Ona se díky tomu vlastně dočkala i domovského práva v Ústí nad Labem, takže vlastně se nám sem tak trošku přivdala. Naposledy v Ústí nad Labem byla v květnu 1945. Ona sice byla samozřejmě z Německa, ale byla odpůrkyně nacismu, odmítala nabídky nacistické vlády, aby hrála ve filmech německých, odešla do Spojených států amerických. Když Spojené státy vstoupily do války, tak ona dobrovolně vstoupila do služeb americké armády a s americkou armádou se účastnila i osvobozování Československa v květnu 1945 a někdy kolem 13. května 1945 s americkou vojenskou misí navštívila naposledy Ústí nad Labem, aby zjistila, jak jejich příbuzní přečkali válečné roky. Ústecko se prostě zajímavostmi jenom hemží. Říkáte si, proč vám ukazují tohoto trpaslíka? V Ústí se totiž dříve nevyráběla jen mýdla nebo oleje, ale také právě takový trpaslíci. Ve městě byla jediná továrna, Marešova, která průmyslovým způsobem vyráběla právě tyto trpaslíky a ti odsud doslova vyjížděli na továrním páse. V Ústí nad Labem už v roce 1841 vznikla jedna z nejstarších keramických továren, která vyráběla zahradní figury a právě trpaslíky. Patřila rodině Marešů a na přelomu 19. a 20. století vyvážela trpaslíky do celého světa. Vraťme se ještě o pár století nazpět. I když velké zastoupení průmyslu je právě pro Ústecko charakteristické, najdeme tu spoustu zajímavých míst, která mají důležité vazby k minulosti. Pojďme si některá z nich ukázat. Znáte pověst o Přemyslu Oráčovi? O tom, jak byl povolán kněžnou Libuší na český trůn? Víte, kde se to vše mělo odehrát? Jsme pár kilometrů za Ústím nad Labem, ve Stadicích. Právě v těchto místech mělo být podle legendy pole, na kterém Přemysl Oráč oral. Pověst o tom, jak si pro něho kněžna Libuše nechala poslat, aby se s ní oženil, dodnes připomíná tento pomník z roku 1841.
Přemysl Oráč je mýtickým zakladatelem původní české dynastie Přemyslovců. Pověst o kněžně Libuši a Přemyslu Oráčovi zachytil kronikář Kosmas, a to na začátku 12. století. A pokračujeme o pár kilometrů a o pár staletí dál. Víte, proč tu stojí tyto pomníky? Až kolem nich pojedete, možná vám připomenou tisíce mrtvých vojáků, kteří zahynuli v napoleonských válkách. K těm patřila i bitva u Chlumce, která se odehrála v roce 1813. Tehdy se u obcí Chlumec a Přestanov střetlo napoleonské vojsko se spojenými armádami Rakouska, Pruska a Ruska. Armáda francouzského císaře Napoleona byla poražena. Bitvu, ve které zahynulo kolem 20 000 vojáků, dodnes tiše připomínají tyto pomníky a také hromadné hroby. Uf, tak snad abychom si řekli něco veselějšího, co myslíte? Ústecko je svou polohou atraktivním místem pro turistický ruch. A to jak v zimě, tak v létě. Zdejší krajina je velice členitá a poskytuje výborné podmínky pro turistiku, cyklistiku a nebo třeba pro horolezectví. Brr, to je výška. Je tu sice moc pěkně, ale sám bych se do něčeho takového tedy nepouštěl. Skalní město a jeho bizarní pískovcové útvary. Takové překvapení příroda přichystala jen pár kilometrů od Ústí nad Labem v obci Tisá. Ta je vstupní branou do oblasti Labských pískovců. Příroda ve skalách doslova čarovala, takže když se budete pozorně dívat, objevíte v pískovci spoustu různých tvarů a na své si přijdou i horolezci. Pro ty je tu 113 registrovaných horolezeckých cest. Když už jsme v přírodě, ukážu vám jednu zajímavost. Je to tento strom. Možná jste poznali, že je to dub. Roste na území obce Chlumec a je opravdu obrovský a krásný. Dub letní má výšku 23 metrů a obvod jeho kmene je 577 cm. Čím je zajímavý? Je to památný strom Ústecka. Ale proč? Je totiž mimořádně starý. Je mu totiž 320 let a to už stojí za povšimnutí. Když už mluvíme o zajímavostech, musíme se ještě naskok vrátit přímo do centra Ústí nad Labem. Dobře si prohlédněte tuto stavbu. Je to kostel Nanebevzetí Panny Marie. Zajímavý je tím, že jako jeden z mála ustál bombardování Ústí na konci druhé světové války. Kostel byl vážně poškozen, ale nespadl. Od té doby má ale výrazně vychýlenou průčelní věž, a to až o 2 metry.
Je to jedna z nejšikmějších kostelních věží v Evropě. Mezi zvonicemi najdeme v pořadí hned za slavnou zvonicí v italské Pise. Co bych vám tak mohl ještě ukázat? Možná si potřebujete trošku oddychnout a třeba se projet lanovkou. Ani ta není jen tak obyčejná. Je to totiž nejdelší dráha v Čechách, která nemá žádné odpěrné sloupy. Měří 330 metrů a vede z centra města na Větruši. A kdo uhádne, kde jsme teď? Poradím vám, že jsme nedaleko Velkého Března na úpatí Bukové hory, kde leží malá vesnička a ta se jmenuje jak? Žabrnice, Zubradice nebo Zubrnice? Vesnička se jmenuje Zubrnice a lidé ji znají proto, že se tu nachází Muzeum lidové architektury Českého středohoří. Lidově se mu říká Zubrnický skanzen. Je to vůbec nejmladší skanzen v Čechách. Vznikl v místech staré historické vesnice, kde se zachovaly nejhodnotnější stavby. No, podívejte na něj. Toto je roubený vodní mlýn. Kdo si tedy chce prohlédnout práci mlynáře, může se tu na vlastní oči přesvědčit. A co by vás odtud mohlo zajímat? Můžete si tu prohlédnout spoustu zajímavostí, třeba do jaké školy chodili děti dávno před vámi. Co říkáte? Měnili byste? Naše putování Ústeckem je u konce. Doufám, že se vám tu líbilo, protože já se sem vždycky rád vracím. Teď už ale rychle zpátky, ještě toho máme na poznání dost a dost.